nás učili mentet málo, což znamená myslí a kladivem. To znamená, že nejdůležitější vybavení geologa je kladivo. Protože pracujeme s tvrdými horninami, tak musíme mít kladiva velmi dobré. Další důležitou věcí, kterou geolog potřebuje do terénu, jsou mapovací desky s mapou, podle které se orientuje a do které zakresluje své poznatky. Základním posláním geologů, geologického výzkumu a geologického mapování je zjistit, z čeho je složená litosféra, to znamená ta část planety Země, která je složena z hornin a ty horniny z minerálů a jaké procesy v té litosféře probíhají. Na tom je přímo závislý život člověka, rostlinstva i živočišstva. Od toho se odvíjí složení vod nebo půdy. Některé oblasti jsou nevhodné pro život, protože v horninách jsou obsaženy toxické prvky. Jiné oblasti mají zvýšené riziko půdních sesuvů, skalních řícení nebo záplav. To vše se využívá například ve stavebnictví nebo v pojišťovnictví. Mezi takové přímé geologické přínosy při tom geologickém mapování je zaznamenávání jednak nových pramenů, které často nejsou známy, a nebo se zaznamenávají indicie nových ložisek nerostných surovin. Geologická mapa, geologické mapování je etapovitý proces a trvá několik let od začátku, od zahájení prací do vytištění mapy. První etapa je etapa kamerální, to znamená, je to přípravná etapa, kdy geologové studují starší mapy nebo starší archivní zprávy, které jsou dostupné v knihovnách, archivech a dnes už i na internetu. Druhá etapa geologického mapování jsou vlastní terénní práce. Ty jsou z pohledu geologa nejdůležitější, protože přinášejí nová data. Geologická data se zakreslují přímo do terénních geologických map a do dokumentačních deníků. Geologické mapování je proces, kdy musíme nakreslit nějakou stavbu, jak vypadá zemský povrch. A děláme to tak, že chodíme po polích, po lesích a sbíráme úlomky, které se válí na zemi. Důležité je sledovat, jak jsou úlomky velké, jakou mají barvu, jakou mají stavbu, to znamená, jestli jsou ostrohrané, oválené, ploché, hranaté a tak dále a tak dále. Člověk nebo geolog, který chodí po terénu, tak si musí své poznatky zakreslovat nebo zapisovat. To se dělá do topografické mapy, kdy každá hornina má vlastní barvičku a přímo v terénu si to zakreslujeme do geologické mapy. Případně se používají přístroje GPS nebo další modernější přístroje. Stačí mít moderní telefon, ale já osobně preferuju klasickou GPSku. Když geolog přijde na nějaké zajímavé místo, výchoz, skálu, výkop nebo starý lom, jako jsme my, tak musí mít dokumentační deník, do kterého si zapisuje poznámky a ten výchoz popíše. Velmi dobré je také používat lupu, zvláště když se pozorují jemnozrnné horniny nebo se hledají nějaké drobné paleontologické objekty. Samozřejmě je dobré nezapomenout tušku, což se nejednomu geologovi stalo. Další věcí, kterou musíme popsat, je rozměr výchozu. Pak si musíme všímat především hornin a jejich vztahů. Pak si všímáme tektonických prvků, což jsou různé plochy, především vrstevnatost, plochy z břidličnatění, melanitizace nebo pukliny. Jakmile je tato práce terénní hotová, geologové musí získaná data zpracovat. Dnes už se všechno zpracovává na počítači, přesto spoustu geologů
používá ještě klasické poznámkové deníky, kde si dělá poznámky a data nějakým způsobem zhrnuje. V momentě, kdy mi přinese geolog zkreslenou mapu, tak to nechám naskenovat a připojíme si ji jako podkladový obrázek do mapy a nad tímto podkladovým obrázkem vytváříme nějakou digitální kresbu a výsledkem je tedy celá geologická mapa. Geologie je v podstatě řemeslo, ale je to umělecké řemeslo, protože geologická mapa musí být co nejblíže pravdě, musí být logická a musí být pěkná. Optimální doba pro sestavení dobré geologické mapy jsou asi 3 roky. V minulosti se jednalo o mnohem složitější proces. Staří geologové museli znát většinu geologických oborů a navíc museli dobře kreslit, protože si mapy kreslili sami. Každá stará geologická mapa je v podstatě originál a umělecké dílo. Dnes, když už to zpracujeme na počítači, tak je to téměř průmyslový produkt. Mapa ukazuje plochu zemského povrchu, ale abychom si udělali představu, jak to jde do hloubky, tak geologové zde i interpretují geologický řez. To znamená, my máme řez do zemské kůry, v těchto případech děláme do hloubky zhruba 1 kilometr. To, co držím v ruce, je vzorkovací tyč, která se používá k sondování kvartérních sedimentů a mladých terciárních sedimentů a vůbec zjišťování to, co leží blízko podzemským povrchem, který může být skryt nějakými náplavami, hlínami, navážkou a podobně. Na tomto jádře vidíme krásně několik barevných vrstev. Úplně na spodu je rezavě šedá píščitá hlína, které říkáme eluvium, a podle toho, jak se v ní lesknou slídy, víme, že to pochází z horniny, která se nazývá migmatit. Kousek nad tím nám vystupují šedé, šedohnědé hlíny, které vznikaly s větráním těchto migmatitů. A tady na rašeliništi Karlštejn, nedaleko Svratky na Vysočině, jsme datovali vzorky rašeliny, které nám ukázaly, že nejspodnější část rašelin je stará skoro 3000 let a pily ukazují na to, že v té době tady rostly převážně buky a smrky. Ta svrchní, mladší část rašelin je stará už pouze 800 let a kromě smrků a buků se zde objevily již olše a především pily obilovin. To nám ukázalo, že v té době zde již bylo osídlení. Tady kolem mě vidíte poměrně plochý terén a já se musím zeptat proč. Podívám se k zemi a vidím tady, že tady lezou nějaké kameny. To, že ten kámen není ostráhraný, ale je to v podstatě valoun, tak mi ukazuje, že tady musela někdy týct voda. A to ukazuje i ta plošina kolem mě, že to je všechno erodované, vymleté vodou. A v podstatě to není ani žádné překvapení, protože se nacházíme na lokalitě Rokle na Brněnské přehradě, kde 25 metrů pode mnou je hladina Brněnské přehrady. Když si přimyslíme ještě 5 metrů hloubky vody, tak 30 metrů pode mnou je řeka Svratka, ale ta řeka Svratka tekla před pár tisíci lety v této výšce. Nyní se nacházíme ve Veverské Bytišce na levém břehu řeky Svratky, která odkryla výchoz v Prachovcích, Jílovcích a tufek Boskovické brázdy. Kromě otisků rostlin zde lze najít i stopy po činnosti organismů na jezerním dně. V podstatě si to představte jako nějaké žížaly, které přerejvaly dno rybníka a zůstaly po nich takové rýhy v podstatě přepracovaného nebo přehoráného bahínka.
tufy způsobují katastrofické události. V podstatě najednou vám zasypou nějaký život v tom jezeře, rybníku nebo moři. V podstatě jako když Vezuv zasypal Pompeje, tak máme zachované celé zimské město. A proto paleontologové rádi vyhledávají tyto tufové polohy, kolem kterých mohou při troše štěstí najít v sedimentech krásné paleontologické nálezy. Nacházíme se na ložisku Rudice Seč, které leží v Moravském Krasu nedaleko Blanska. Byly zde těženy slévárenské písky a keramické jíly. Ložisko je již několik desítek let opuštěné a postupně zarůstá a zvětrává. To ale dodává tomuto místu velmi krásný nádech a podporuje barevné vyznění hornin, které zde vidíme. Barvy jsou způsobeny, ta bílá je způsobená kaolinitem a ty červené, fialové jsou způsobeny různými oxidy železa. Pro mě je geologie krásná. Stačí se podívat tady kolem a vidíte, co geologie dokáže udělat za krásu. Tady jsme na místě, kde se dolovala železná ruda. Jsme na lokalitě Svratouch a není to v tomto kraji nic výjimečného, že se tady ta železná ruda dolovala. Je tady spousty lokalit, byly to vždycky takové malé výskyty, které se dolovaly pro magnetit. Je to magnetit, je oxid železa v E3O4 a současně se tady na místě také hutnil, to znamená, že se zpracovával. Když se podíváte na tu horninu, kterou tady mám teďka v ruce, tak tohle to je ten nic neříkající ošklivý černý kámen. A my, když ho zkoumáme pod tím mikroskopem, uděláme si tu, nalepíme ho na skleněnou destičku, zbrousíme a dáme do mikroskopu, tak vidíme, z čeho on se skládá. Každá hornina je složena z drobných součástek, takzvaných horninotvorných minerálů. Každý minerál má své unikátní chemické složení a krystalickou strukturu. Ve zvětšeném měřítku pod mikroskopem má geolog příležitost jednotlivé minerály určit a pozorovat jejich vzájemné vztahy, v nichž je zaznamenán vývoj horniny a celé geologické minulosti. V tomto případě se díváme na mikroskopický snímek velmi jemnozrné černé horniny, která je složena ze zeleného pyroxenu, červeného granátu a černého magnetitu. Právě tento černý magnetit je význačným nositelem důležité rudní suroviny, z níž se získává železo. Geolog si může najít náplň, jakou chce, buď hledat suroviny, nebo se snažit pochopit vývoj člověka. Vývoj člověka se nedá pochopit bez znalosti vývoje organismu na Zemi. Stačí si vzpomenout nedávno, když bouchla sopka na Islandu a rázem byl celý život v Evropě ovlivněn, protože několik týdnů nelétala letadla. Takže ta geologie je všudy přítomná a je třeba se jí zajímat, je třeba jí studovat a je třeba jí chápat. Pro hlubší pochopení geologických procesů se občas musíme podívat i na ty nejmenší detaily. Někdy až tyto detaily umožní pochopit, co se odehrávalo na územích velkých jako Evropa. A geologická mapa je mozaikou složenou z těchto detailů.